Nazdár, je tady čas na čaj? Dnešní čas na čaj je, nevidím hodiny, 12.14 a já jsem v práci, tohle je první čas na čaj. Vlastně, není to první čas na čaj z práce. Je to, protože už jsem točil jeden nanoťas, že jo? Doufám, že sem nemíří ten týpek s těma žárovkama. Slyším furt nějaký randál na chodbě. Všichni byli na oběd a já jsem se nevešel do auta. Ale naštěstí jsem si dneska mazaně přivez všechny věci, tak toho aspoň můžu využít. Tohle to je můj roh pracovní, nemám tady moc věcí, protože já nevím, já nějak moc neužije na bordel na pracovním stole, nebo spíš mě moc neužije na to tahat si do práce nějakých moc věcí. Takže já tu skoro nic nemám, všechno mám, notebook si beru vždycky domů a tím tak jako končím. Ale plánuju tadyhle na tuhletu stěnu, že si udělám nějakou nástěnku, si asi přinesu, co mám doma, aby se to trošku využilo. Tak uvidíme. Nemáme tady čaj, takže dneska piju vodu, protože já jsem si sice přines čaj. Jenomže problém je, že Čumr nemá varnou konvici, máme jenom kávovar a stejně si všichni chodí pro kafe do kaváren a takhle, takže no a nemám si v čem dělat čaj, musím zalobovat, aby se koupila varná konvice do kanceláře. A pak třeba bude čas na čaj i s čajem, když to bude tadyhle v práci. Proč jsem v práci? Já jsem vám to už říkal, vlastně přítelkyně se vrátila domů, takže já teďka, protože máme přesně jeden pokoj, tak já nemám kde točit. A tak. Takže jsem se přesunul sem. A bude asi teďka, budu fungovat tady, uvidíme jak dlouho, nebo jak moc to bude potřeba. Kdo ví. Jak budu řešit oběd, protože všichni budou na oběd beze mě, protože jsem se nevešel do auta. Včera mi kamarád doporučil věc, která se jmenuje order, je to přesně tak, jak se to, jakoby, jak to zní, že to není anglicky, ale je to prostě order. A tam je každý den jedno jídlo na oběd a jedno na večeři a dovezou vám ho do 10 minut, takže já to chci zkusit. Schválně si zkusím u nich něco objednat dneska, jestli mi přivezou oběd do kanclu fakt takhle rychle. To by bylo docela super, že bych jenom dotočil čas na čaj, dal bych ho uploadovat a objednal bych si jídlo a hned bych měl jídlo. To by bylo jako úplně ideální. A napadá mě, že jsem v práci, tak přesně sem mi bude chodit pošta. Poštovní adresu máte jednak v popisku a jednak je v informacích o kanále, když si rozkliknete kanál. A kdybyste mi třeba náhodou chtěli něco poslat, tak určitě můžete. Dokonce bych se nebál říct, že mi sem můžete něco přijít přinést a nemusíte to posílat poštou, pokud jste z Prahy. Na druhou stranu, já jsem tady, jestli chodíte do školy, tak mě asi nezastihnete, protože já jsem tady tak jako přes školní dobu a pak jdu pryč. Ale napadlo mě to teďka, že vlastně můžete něco přinést i osobně. Protože já tady nebydlím, takže se tady dá klidně stavit. A třeba to nechat na vrátnici, anebo vyloženě se nějak zkusit doptat na mě. A něco sem to. Ale jinak se sem dá něco poslat. Hlavně, což je super. A já jsem měl teďka víkend, vlastně jsem celý víkend vymýšlel LARP. A ještě to zdaleka není hotový. Vymýšlíme zase další maškarádu. Já vám zase zkusím si vzpomenout a hodit vám odkaz do popisku. Přihlašování už je uzavřený, ale myslím, že budeme potřebovat cizí postavy a takhle. Tak kdyby vás to třeba zajímalo, tak tam vám dám, zkusím si vzpomenout, tam dát odkaz, kam se máte ozvat. A teďka zakládám událost na svoje nedělní RPGčko, což bude sranda, protože budu mít jedno v neděli a jedno hnedka v pondělí. A bude to poměrně náročný. A vlastně hnedka v úterý další, který teda nemástruju, ale taky je to RPGčko, no prostě bude to poněkud náročný. Tak uvidíme, jak to všechno vyjde. A o víkendu jsem vlastně, no vymýšlel jsem RPGčko a pak měla maminka narozeniny. Takže to bylo, měli moc pěknou oslavu, dortík, dělali jsme si tortily, bylo to hrozně super. Vy jste předpokládám byli na Pragofestu, nebo někdo z vás aspoň, což je taky dobrá sranda. Jej, jsem si tady chtěl položit časomíru,
a nepovedlo se mi to úplně. Byli, jestli jste byli na Pragofestu, tak se určitě pochlubte v komentářích, jaký to bylo. Já jsem čet na Facebooku od kamarádů, že to bylo poměrně fajn, že se tam jako všichni docela bavili, tak jsem rád, že to takhle hezky vyšlo. A vím, co jsem vám chtěl říct. Potkal jsem úplně náhodně Atyho, když jsem se vracel v pátek z RPGčka, tak jsem byl ve fast foodu a stojím a koukám a ani jsem si nešel pro své jídlo, šel jsem přítelkyni pro kolu, protože chtěla kolu s ledem. A čekám a najednou, když mě někdo šťouchá, tak se otočím, co se to děje. A on tam stojí Aty. A říká, já jsem na tebe křičel, že se s tebou chci vyfotit, ty mě vůbec neslyšíš, protože já jsem měl sluchátka. Já většinu doby, když chodím, tak poslouchám podcasty, což jestli na mě někde voláte na ulicích, tak máte asi smůlu, protože já mám fakt sluchátka pořád. Tak jsme se tam potkali a jenom jsme se jako vlastně pozdravili. Já jsem mu říkal, že bydlím tam kousek a on, že tam byl někde v čajovně. Tak jsme si jen tak jako řekli čau a já mám pocit, jestli říkal, že bude na Pragáči, že se tam podívá. No každopádně mi komentoval, že viděl, že točím odinut, což znamená, že pořád sleduje Čas na čaj, což je dobře. Takže všichni zdravíme Atyho, že nám zůstal z našich YouTube, důležitých YouTube diváků. A ještě stále můžu tudíž tvrdit, že Čas na čaj je pořád pro YouTubery, hlavně. A furt je to pravda. Takže to bylo příjemné setkání. Ten hrnek je tak špinavý, já musím někde nechat umýt. A říkám vám, asi můžu ukázat Google propisku, co mám v kapse. Já teď mám ještě furt v kapse, ale mám takovýhle propisovačky. Aha. Hrozně pěkný. Hrozně pěkný, jsem z nich nadšený. Včera se stala vtipná věc. Já mám, teďka nemám nic jako novýho, co bych s váma úplně jako ultra sdílel, jenom vtipný příhody z víkendu, kdy kamarád vlastně pekl brownies, nebo nějaký jako své special brownies. Hrozně to vychvaloval, jak to bude dobrý. A furt jako, že to nejdřív neměl cukr, tak musel běžet pro třtinový cukr. A potom vyšel z kuchyně a měl takový zklamaný výraz a říkám, jako, co se děje, protože to je kamarád, se kterým organizujeme LARP, takže jsem u něj byl až do večera. A říká, no, já jsem tak jako to pek a pak jsem jako říkal, že jsem myslel na tvojí přítelkyni, že to udělám bezlepkový. A nedal jsem tam mouku. Takže už půl hodiny peču máslo s cukrem a čokoládu. Tak chudák tam tu mouku nakonec přidal a byly z toho takový, v podstatě z toho vznikly takový tvrdý britský sušenky, jak to nebylo dokynutý. No, super, super víkend. A co jste dělali, krom toho, jestli jste byli na Pragáči? Mě to zajímá, teďka na minulý video nikdo moc nekomentoval, jestli vás nezajímala hudba, což teda byste se měli stydět. A to tam bylo, takových dobrých věcí jsem vám ukazoval, jak fungují. Teďka si stahuju do GarageBandu další smyčky, všechny ty věci. Ale nějak je to daleko. Skoro hotový. Prý 5 vteřin. Super. Jo, tady se koukám do svého prohlížeče. Pottermore. Na Pottermore vyskočily nové věci. Vyskočila tam seznam škol kouzelnických. Jsou tam jenom některý zatím napsaný. A u některých je napsáno, že teprve budou. Především u té americké, což je teda, oni to očividně dělají jenom kvůli tomu filmu, ale teda mohli to sdílet rovnou. Ale jinak jsou tam zajímavé informace, že je tam kouzelnická škola, co je v Africe, a je to prý největší kouzelnická škola na světě, protože magie přišla z Afriky prý původně, nejspíš, což jako je možný. A je tam, myslím, že místo sov, jakože dopisů, dostávají děti Dream Messenger, že jim prostě ve snu se jim zjeví, někdo řekne, že jsou přijatý a oni pak do té školy můžou přijít. To je, což je hrozně cool. A ježiš, co to tam bylo, že se tam něco hrozně special učí. Jo! Že jestli buď její ředitel nebo nějaký jako důležitý týpek, co to tam vystudoval, tak nahradil Brumbála na pozici ježišmarja, jak je Magwamp v češtině, Supreme Magwamp. No prostě šéf starostolce.
tak ho nahradil ho na této pozici. A pak tam byla japonská škola, do které všichni studenti lítají na nějakých, myslím, že na nějakých okřídlených něčem, prostě nějakých ptácích kouzelných, jsem pochopil. A mají speciální roby, které mění barvu podle toho, jak moc dobře oni se učejí. A tudíž jako začíná člověk na nějaké kolekce růžový, když je jako úplně nováček, a když má zlatou, tak je jako úplně největší husťák, že jako má skvělý známky, což dává si smysl v takový ty jako asijské kultuře toho akademického vzdělání. A když se někomu změní roba na bílou, tak to znamená, že buď používal vlastně černou magii, anebo nějak zradil školu jinak, třeba prozradil kouzelníky nebo něco takového, což je jako strašně cool. A jsem z toho úplně nadšenej. A přidali na Pottermore zpátky zařazování a hůlky. Já jsem teda trapně jsem se nenechal zařadit znova, ale jenom jsem si odklik, že chci zpátky do Havraspáru. Chci svoji hůlku. Takže jsem zase opět jsem v Havraspáru, ale vy se můžete třeba nechat zařadit znova. Prosím vás, pokud jste už měli účet na Pottermoreu, tak to funguje tak, že musíte si udělat nový účet na Pottermoreu s e-mailem a heslem. A pak do toho účtu tam někde si zadáte svoje starý Pottermore přezdívku a ono vám to přidělí zpátky vaše věci, pokud budete chtít, což je skvělý. Takže mám teďka všechno zpátky. A jinak nový Pottermore není tak pěkný, jako byl starý Pottermore. Na druhou stranu jednak oni říkali, že prostě tam byl hrozný problém přidávat věci, protože aby oni mohli přidat nějaké informace, tak většinou musí třeba dodělat další chapteru té knihy, nebo někde něco jako hrozně složitě vymýšlet, že to bylo takový jako dost, prostě úplně to nefungovalo. Zatímco tadyhle prostě si můžou přihazovat věci, jak chtějí, protože to je v podstatě blok. A druhá věc je, že je to přehlednější. Je to výrazně přehlednější, ke všemu se dá dostat rovnou, nemusíte proklikávat příběhy, všechno odemykat a takhle. Je to trošku víc ta encyklopedie, ač prostě to, jak to teďka vypadá, se mi taky úplně nelíbí, mohli to udělat trošku jinak, je to dost takový BuzzFeed, Tumblr, nepřehledný, ale furt se tam ty informace dají najít s nás, než na starým Pottermoreu, kde to jako vůbec nešlo. A zase to mělo tu atmosféru, no. Tak jako, si člověk nevybere. Ale přidali ty školy, přidali tohle, ještě něco jsem byl hrozně nadšený. Jo, no a jak jsem se v tom tak jako hrabal, tak mě zase popadlo hledání hůlek a hrozně jsem zase začal pátrat po výrobcích kouzelnických hůlek a tak podobně. Tak se musím kouknout, co, nevím, jestli si to objednám z Ameriky, nebo jestli si to nechám vyrobit někde tady v České republice, nebo bych mohl říct Honzovi Votavovi, to je ten, co vyrábí ty nápisy pro youtubery dřevěný, tak bych mu mohl říct, jestli mi nechce vyřezat kouzelnickou hůlku, to by bylo hodně dobrý, ale já nevím, jak on třeba asi umí možná mořit a takhle. To není vůbec blbej nápad. To bych se ho mohl zeptat, jestli mi nechce udělat kouzelnickou úloku. No, to jsem teďka něco vymyslel tady. Každopádně Pottermore je super. A vůbec všechny Harry Potter věci jsou super. Z toho jsem z toho hrozně nadšený, že tam zase začali přidávat. Přidávají tam teďka častěji věci a víc. A hlavně tak oni propagují fantastický zvířata, že jo, který vychází už tenhle rok někdy. Takže chápu, že to musí to prospávat. Což je samozřejmě ale jenom dobře. Protože to znamená, že víc obsahu pro nás velký Potter fanoušky. Půjdu se do prohlížeče, ale asi nic ultra novýho už vám neřeknu. Takže to je ode mě dneska všechno. Uvidíme, kdy bude další díl. Do té doby. Jo! Patreon, prosím vás, pokud jste mi přispívali na Patreonu, i když už nepřispíváte a já jsem vás nenapsal na hrnek, tak máte ode mě zprávu na Patreonu, ve který se vás ptám, co tam chcete napsat, tak mi prosím vás odpovězte. Týká se to hlavně pana Dana a Bjorn někoho prostě, ještě jinýho. A pokud jste mi nepřispívali na Patreonu, tak nejste napsaný na hrnku. Já jinak uvažuji, že ten Patreon trošku předělám. Tam možná něco trošku změním, ale zatím se mi do toho nechce. Pravděpodobně to celý přepíšu do češtiny, ač ten text, co tam je v té angličtině, je skvělej, tak já mám pocit, že Patreon už teďka podporuje češtinu, takže to celý asi předělám do češtiny, aby to bylo trošku srozumitelnější. Každopádně, do příště nezapomeňte, že čas na čaj rozhodně není tady, protože tohle je voda. A čubr nemá varnou konvici. Není ani
v koši, který nevidíte, protože je mimo záběr, naštěstí. Ani v mém pytlíku od snídaně, ani v mém druhém pytlíku, ve kterém jsem měl kameru, prostě ani v tom hasičáku, já mám hasičák přímo vedle stolu. A ani ve zbytku kanceláře, který vám neukážu, protože nemám povolení dělat tady tuber tour s kamerou. Ne, čas na čaj naštěstí nemusíte hledat někde tadyhle okolo, protože kde? Tady. V srdci. Vždycky s vámi. A zůstane tam i do nějakého příštího videa. Zatím, čau.